abychom mohli začít dnešní sraz příznivců rodiny Svobodného rádia. Všech, kteří nás podporují a kterým je s námi dobře. Zdravím všechny lidi dobré vůle. Dovolte mi, abych zahájila šestý sraz v pátém jubilejním roce trvání Svobodného rádia jako samostatného celku, který vám každý den 24 hodin posílá nejenom zprávy, ale i hudbu. A celý 24 hodin jsme s vámi. Děkujeme vám za to, že jste s námi i vy. Děkujeme vám za vaši podporu, za všechno, co můžeme s vámi prožívat. Je to pro nás velice důležité a já doufám, že i pro vás, protože jako rodina se musíme podporovat, musíme se scházet a být spolu, být v kontaktu. Je to důležité pro naši budoucnost, protože my ji neztrácíme díky tomu, že jsme takhle spolu. Nebudu prodlužovat už svoje úvodní slovo, mám tady vedle sebe řečníka profesionála, ale chci vám říct ze srdce, že mě moc těší, že se nakonec přes všechny úskalí povedlo dneska se sejít. Příště to uděláme tak, pokud by byly nějaké problémy. Nebudeme to plánovat příliš dopředu, ale budeme se chovat akčně. A jakmile bude vhodná doba, sejdeme se. A to vám slibuju, zorganizujeme to. A teď mi dovolte, abych předala slovo Vladimíru Kapalovi. A ještě než mu ho dám, tak vám chci říct, že díky rodině Pavlsových, díky Jindřichovi a Janě, budete mít dortík, dostanete ho všichni, abyste mohli jíst, abyste nemuseli mít nasazenou roušku. Takže Jindro, děkujeme Janičko, to je tak skvělý nápad, prostě je úplně fantastický. Takže já se jdu podívat, zatím to tam běží, doufám i bez toho, že já se to účastním toho rozdělování a předám slovo, budu to zkontrolovat, abyste všichni ten dortík měli co nejrychleji. Takže to je ode mě všechno. Vladimíre, je to na tobě, prosím. Dobrý den. Podle vládního nařízení musí být všichni, kteří mají v uzavřeném prostoru, nemají konzumaci, tak musí být roušky. Výjimkou jsou moderátoři. To je tam nařízení, takže proto já se musím roušku sundat. Já jsem hrozně rád, že jste se tady všichni sešli v tomto složení, abych se vám přiznal. Měl jsem obavy, že to šílenství, které tady na nás rozpoutali s těmi rouškami, že odradí mnoho z vás a jsem rád, že jste přijeli v tomto počtu. Bohužel, a já si to nemůžu odpustit, jsou tady i dva lidi, které tady nechci. Je to pan Jovanovič Žarko a pan Černohorský. Oba dva jsou ti, kteří neustále nadávají na SPD jedinou vlasteneckou stranu, která je v parlamentu a má šanci se tam dostat a má šanci něco v této zemi složit, změnit. A s takovými lidmi já nechci nic mít společného. Proto jsem je žádal, aby odešli a žádám je znova, aby odešli, protože my tady si je nepřejeme. Já bych potřeboval od vás váš názor, abyste potleskem anebo pískáním buď podpořili, nebo nepodpořili můj návrh, aby tam ti dva pánové odešli. Prosím. Vážení, je potřeba zachovat demokracii, tohle to se mě nevím. Já vás prosím, abyste si šel sednout, pokud se vám to tady nelíbí, tak můžete odejít. Já jsem proto, aby ale každý můžete měl mít, právo vyjádřit svůj názor. Vy můžete mít i proto. Jsme tady všichni vlastenci. My jsme tady organizátory. Prosím vás, pánové, pomožte mi tohoto pána
dostat ven, protože nám to tady budou rušit a já jsem na to upozorňoval, že se tyto podobné organizace a podobné záležitosti budou dít. Takže já teďka prosím, jak jsem slíbil tomu já Okamuru, kterého tady vítám, vítám tady i poslance Jiřího Kobzu. Vítám tady i Karla Janka. Ivanu Kalingenovou. Samozřejmě Lenku Procházkovou. A další tamhle vidím vzadu docenta Radima Valenčíka. Radime, pojď sem. Vezmi místo. A teď už prosím Tomia Okamuru, aby, protože ten musí brzo odejet, tak aby se ujal slova a potom budeme pokračovat. Tomio Okamura přednese zdravici a bude se s vámi potom chvilku bavit. Můžete mu dávat otázky přímo tady? Jo, otázky. Vážené dámy, vážení pánové, jsem rád, že tady s vámi můžu zase být. Byl jsem tady s vámi už jednou. Jsem rád, že jsme se tady mohli takhle sejít. Já bych chtěl hrozně poděkovat organizátorům ze Svobodného rádia, protože bez organizátorů ze Svobodného rádia, bez Svobodného rádia bychom tady ani nebyli. A musím říci, že i po svých v podstatě každodenních mediálních zkušenostech se stále nemění ten fakt, že v podstatě Svobodné rádio je skutečně jediné médium v České republice, kde mi nikdo neskáče do řeči, kde se v klidu můžeme vyjádřit, kde v klidu můžeme vysvětlit ty názory. Je pravda, že jsou i někteří jiní moderátoři, kteří nám prostor dávají, ale ten prostor, který dostáváme od Svobodného rádia, je samozřejmě absolutně bezprecedentní v tom smyslu, že můžeme v klidu věci vysvětlit, že můžete dávat otázky, že jo, na které vždycky rád odpovídám. Vždycky je mi strašně líto, že těch otázek je mnohem více, než stačíme v té hodince odpovědět, takže se omlouvám za to, že se vždycky nedostane na všechno a doufám, že když tady budou nějaké dotazy, tak je rád zodpovím. Už nebudu zdržovat, přeju vám dobrou chuť a já se jenom potom budu muset ve 14 hodin opět omluvit, protože už dopoledne jsem byl na setkání s občany Příbrami a odpoledne mám další setkání s občany, protože SPD a my všichni, my jsme takový kontaktní, my máme rádi přímou demokracii, takže nemáme problém se potkávat s lidma, musíme do toho jít, no, protože jedinou odpovědí na určitou mediální blokádu musí být prostě naše zvýšená práce, zvýšená agitace mezi občany a aby nás viděli osobně, aby jsme jim to vysvětlili. Takže děkuju moc, už nebudu řečnit a jestli teď jsou otázky. Aha, tak jestli je nějaká, tak to jsme jako na Svobodném rádiu, takže jestli máte nějaké otázky, tak já je rád odpovím, tak prosím. Jaký máte názor na nošení roušek? Tak já jsem to vysvětloval už i v médiích mnohokrát. My si myslíme, že ta opatření by rozhodně neměla být plošná. My si rozhodně myslíme, že by ta opatření měla být zaměřena pouze na rizikové skupiny a pouze na ohniska nákazy. My si myslíme, že jsme přesvědčeni o tom, že ve srovnání s jinými chřipkovými onemocněními, že ta čísla jsou samozřejmě velmi nízká. Je zcela jasné, a už to říkali i hygienici, že i ti, kteří tu nákazu tím koronavirem se jim prokázala, tak mají buď bezpříznakový průběh, nebo velmi, řekl bych, průběh s malými příznaky. To znamená, je bezesporu jasné, že to nějaké názory nebo nějaké vládní návrhy na omezování ekonomiky, vypínání ekonomiky, aby se lidé dostávali do dalších ekonomických a sociálních potíží. To my v SPD důrazně odmítáme, protože mně to už trošku připadá až, a já myslím, že se to potvrdilo před 3 týdny, nebo je to 14 dní a něco, kdy ministr Vojtěch v úterý
vyhlásil opatření. Poté, co Andrej Babišovi napsalo spoustu lidí na sociální sítě a ohradilo se, tak ve středu si udělal Andrej Babiš, si povolal na kobereček ministra Vojtěcha a politickým rozhodnutím Andrej Babiš ta opatření změnil. A já myslím, že tohle je strašně důležitý okamžik, který mediálně následně zapadl, my jsme na něj upozorňovali, říkali jsme to, kdy se ukázalo, že ta opatření nejsou vedena odborníky, ale politiky. A to je strašně klíčový okamžik, protože to je přeci zcela úplně nepřijatelný moment. To je zcela nepřijatelný moment. A kdy prostě kvůli tomu, protože je před volbami a Andrej Babiš se lekl, že by mu to snížilo preference, tak politicky změnil ta opatření. A tady se ukázalo, že je to jedna velká politická šaráda. Jo? A ukázalo se, že to je v podstatě blamáž. Protože v okamžiku, že politik neodborník začne říkat, kdo plošně smí mít opatření a kdo ne, no tak to je zcela jasná, v podstatě se to ukázalo jako nedůvěryhodná ta opatření, se dá říci. Jo, takže my budeme nadále tlačit jako SPD na to, aby ty roušky byly pokud možno dobrovolně pro ty skupiny, které, což je drtivá většina pro normální běžné občany, a aby pochopitelně se to zaměřilo jenom na ty problémové místa či problémové skupiny, což je na jednu stranu problém, protože tady musím říct, že vláda to velmi podcenila. Nechci používat silnější slova, protože si myslím, že těch slyšíte pořád dost každý den a myslím, že bychom nemuseli všechno úplně tak vyhrocovat. Tím myslím verbálně, samozřejmě my v politice, samozřejmě to tlačíme všemi možnými způsoby, ale v podstatě teď je ta situace taková, že oni se snaží podle mého názoru už až si omotat, jo, vlastně občany, tak, aby se dostávali do sociální a ekonomické nouze a v podstatě, aby ty lidi se čím dál víc stávali závislí na státu. A to je další nepřijatelná myšlenka a je to další v podstatě nepřijatelný postup, proti kterému my musíme důrazně protestovat. Jo. Takže to je, ten můj pohled na tuto záležitost, já to sleduji i ve světě. Já vím, že se hodně mluví o tom, jestli to není celý fake, jestli to není celý vymyšlený. No, asi nějaký virus tady je, protože já to vidím v Japonsku. Jo, Japonsku celkem věřím, dívám se každý večer na hlavní zprávy japonských televizí a já mám placený kanál a každý večer se dívám, ale měl taky porovnání se světem, co se říká ve světě, tam se mluvilo i o návštěvě Tajvanu a mluví se tam o spoustě věcech a je to zase z jiný půlky, je to z jiný demokratický země a já si vždycky porovnávám ty informace, občas mluvím na CNN, občas mluvím na BBC prostě, jo, a všechno si taky srovnávám, aby jsme měli srovnání, takže já bych jako pochybuji, že by ti Japonci úplně jako v takhle obrovský jakoby zemi, kde opravdu je to hodně demokratický, takže by jakoby to byla, že by se všichni nechali napálit a nachytat, to ne, ale to, že je to přehnaný, to, že se tady ty věci jakoby mají minimálně na tom příkladu, jak jsem teďka dával, že mají podtext určitého snahy o politické zneužití a využití, no tak to je bezesporu jasný, to přeci už vidíme všichni, že jo, a tomu musíme zabránit, jo, aby nás, protože, no tak už bych se opakoval, takže to je asi takhle a my uděláme všechno pro to, aby jsme se dostali do toho totálního područí toho státu, protože to si myslím, že nechceme opravdu nikdo a my máme v názvu svobodu a tomu musíme opravdu zabraňovat. Ano, k tomu, ale to, co se v současné době děje, to jsou prvky vlastní zrady. Bez jakýhokoliv, pardon. No, tak řekněte ten dotaz. No, tak to je jako dodatek, tak to prosím. To je prostě fakt, jako co se děje. A důkazy tedy už jsou totální, že jo. Když tak vezmu ten nápoj. Děkuju, Tomio. Dobrý den, já jsem Jirka Bezák, jsem z Mariánských Lázní, zdravím tímto všechny vlastence a co bych chtěl říct tady za otázku pro pana Tomia Okamuru. Občani České republiky i Slovenska vědí moc dobře, že politici s námi nehráli od roku 89 dobrou hru. Jejich cílem je získat nad občany navrch. Jenomže
Když si přečtete Ústavu České republiky, potažmo Slovenské republiky a předchozí Československé republiky, tak státní moc se odvíjí od lidu. Lidu této země, to jsme my všichni tady. A proto je potřeba si uvědomit, že politici se v tomto roce doslova utrhli z řetězu. Doufám, že to není jenom můj názor, ale že to je názor i vás všech. Víte moc dobře, co se dělo v Praze, komunální politici likvidovali co u Koněva. Víte, co se dělo v podstatě v Senátu, že pan Vystrčil letěl nad Tchaj-wan a nedomyslel to, že může poškodit dobré obchodní vztahy s Čínou. Víte moc dobře, že politici dávají přednost spolitizování medicínského problému, kterým je bez pochyby koronavir. A já k tomu právě chci dát tu otázku. Jestli pan Tomio Okamura a SPD jsou ochotni podpořit vlasteneckou výzvu občanské společnosti, aby jsme donutili naše politiky vrcholné plus zákonodárce, aby byl ustaven kulatý stůl před televizními kamerami naší veřejnoprávní televize, kterou konečně bychom měli využívat jako koncesionáři, a tam, aby se sešli na jedné straně politici, to znamená moc zákonodárná, moc výkonná a vedle toho občanská. Protože to je všecko státní moc. A my jako občané bychom tam chtěli vznést tři důležitý body. Většinu bodu si myslím, že SPD určitě podpoří. Ta otázka zní, podpoří SPD to, aby bylo uzákoněno proveditelné celostátní referendum, za prvé, moment, za druhé, odvolatelnost politiků, za třetí, a to tam není, požadují, aby byla sestavena nebo rozšířena tripartita na takzvanou čtyřpartitu, kde bude mít občanská společnost svého zástupce. To znamená, že budou jednat vláda, odbory, zaměstnavatelé a zaměstnanci, občané. Ne, že tam budou jenom tři, ale čtyři. Děkuju. Já tady vidím trošku, řekl bych, určitou mezeru v tom nápadu, protože právě protože SPD prosazuje co nejdemokratičtější referendum, tak pochopitelně to je přeci ten čtvrtý pilíř. Proto taky říkáme, že by bylo dobré zrušit Senát. Protože ty tři pilíře moci přeci by neměly, takhle, já vím, výkonná zákonodárná, takhle, ale ty tři, řekl bych, pilíře toho zákonodárního přijímání, dneska oni říkají, Senát je pojistka, ale máme sněmovna, Senát, prezident. A my bychom rádi ten Senát přeci, jak říkají ti zastánci Senátu pojistku, nahradili tím referendem. Jo, to je přeci ten třetí pilíř. Takže vlastně ten argument toho, když nám říkají, vy chcete zrušit Senát, jo, ale to je přeci pojistka, ale pojistka to žádná není, protože my ve sněmovně můžeme kdykoliv Senát přehlasovat, že jo, takže to žádná pojistka není, že jo. A otázkou je ta legitimita, protože 8 tisíc hlasů, který by byl zvolen pan Vystrčil, versus 2,8 milionu pan prezident, a když pan prezident řekne, že s ním souhlasí, tak on dělá něco na truc. Opravdu ta legitimita toho názoru je velkým otazníkem potom, jo. Ale jenom říkám, že ano, tři kontrolní místa, ale my v podstatě Senát chceme nahradit referendem. Vy si říkáte, že by bylo dobrý tripartita s tripartity na čtyřpartitu, ale teď ten čtvrtý hlas, a teď si vemte, takže tam bude jeden člověk za občany. Kdo to zase bude? Ten, kdo bude mít největší lobbystickou organizaci s největšími penězi, třeba majitel Mafry, že jo, jako jo, který to, Andrej Babiš, který třeba do svých novin 5+2 a deníku Metro vkládá prostě vložený, zdarma vložený dvojilisty, jak je skvělej a jak všechno prostě dělá. No tak pochopitelně, když by přišlo na lámání chleba, kdo tedy bude zástupce občanů, tak on si třeba vytvoří, nebo někdo takový český miliardář si vytvoří sdružení, zmasíruje to médií všude,
jo, a řekne, helejte, tak jsem, je tady nějaký občanský sdružení, tak pojďte to volit tam toho zástupce do toho občanského sdružení. Proto já říkám, že nejlepší variantou je mít demokratický zákon o referendu. Jo? Teď je to ve fázi, že v úterý byla komise pro ústavu ve sněmovně, to jsem ještě nikde neříkal, protože to bylo v úterý a na slovenském rádiu jsem ještě nebyl od té doby. Tak a já jsem tam přitlačil na to, protože zase to tam blokují, zdržují už 3 roky všichni. Já jsem říkal, že bych chtěl a trvám na tom, aby během podzimu to odešlo ze sněmovny. A aby jsme dali černého Petra Senátu. Aby Senát se musel vymlouvat, proč to nechce. Že my víme, že to nechce. Mně to Jaroslav Kubera říkal, já jsem ho naposledy viděl 3 týdny předtím, než zemřel, nebo 14 dní. A zrovna jsme se o tom bavili a říkal, že v žádném případě Senát referendum nebude pro něj hlasovat. Jenom pro vaši informaci. Takže my chceme dát černého Petra Senátu, tak je nás 19 z 200 poslanců. A aby se Senát vybarvil, aby se řeklo, kvůli vám to je. Teď je otázkou, jaká varianta ze sněmovny odejde. Pochopitelně nemá šanci odejít ze sněmovny ta varianta, bohužel, přes veškerou snahu, a musím to tady říct, která by umožňovala hlasovat o vystoupení či setrvání v EU. My jsme jediní, kteří ji prosazují. Bohužel. I komunisti už tam sdělili jasně, protože jak jsou ve vládní koalici, tak řekli, že klidně by hlasovali pro variantu bez této možnosti, protože to prý lze řešit zvláštním zákonem. No tak to je pěkný alibismus. To ustoupili z programu výměnou za to, že jsou ve vládní součástí vládní koalice. To je pro nás nepřijatelné, protože my u těch principiálních věcí prostě ustoupit nemůžeme jako SPD. Jo? A mimochodem, to, proč jsme nemohli být ve vládě, těch důvodů je více, ale jeden z hlavních důvodů je, že jsem se s Andrejem Babišem, my jsme měli kompletně napsaný programový prohlášení před těma 3 roky, už to bylo hotový a chyběl tam jeden jiný bod, kde jsme se neshodli. A to je, on mi řekl, nesmíte chtít vystoupení z EU a referendum vystoupení z EU. A já jsem říkal, to ne. Jako, a udělal jsem dobře, že jsem nezradil. Protože kdyby SPD řekl, že na to kejvneme, sice bychom byli ve vládě, ale zradili bychom vlastence a náš program. A je potřeba trvat na tomhle tom důležitým programovým bodu, že čím dál víc lidí už otvírá oči. Mimochodem k tomu Senátu, proto aby jsme prosadili referendum a přímou volbu a odvolatelnost politiku, aby se dostal k druhé otázce, tak zákon na přímou volbu a odvolatelnost politiku, stejně jako referendum, zákony z pera SPD, jsou to 2 ústavní zákony, už leží ve sněmovně 2,5 roku. 2,5 roku tam leží. A teď v úterý na komisi pro ústavu jsem právě upozornil kolegy, že ten náš druhý zákon o přímé volbě a odvolatelnost politiků už tady 2,5 roku leží a ani komise pro ústavu ho nechce projednat. Takže jsem ho nechal zařadit na příští komisi, která ovšem bude až v 1. polovině listopadu. Jo? Ale to je úplně bez šance, musím říct. Jo? To je úplně bez šance. Takže ten zákon tam je napsán z pera SPD, leží tam, takže to odpovídám na ten druhý váš dotaz, pracujeme na tom, a jaká je cesta, aby jsme to prosadili. Tak je samozřejmě jedinou cestou, legitimní je, a tou, která je účinná, je posílit ve volbách. Není jiné reálné cesty. Mně třeba lidé píší, a děkuju za to, nebo jak víte, třeba jenom na můj Facebook mi píše několik tisíc lidí denně, to tam vidíte všichni, a do toho jsou e-maily a takhle, takže se omlouváme, že nemůžeme třeba všem úplně odepsat, protože není možné, že následní SPD tolik ani těch pracovníků, abychom mohli na více než 2000 podnětů denně odpovídat. Jo, to znamená, těch podnětů je několik desítek tisíc měsíčně dokonce. A musím říct, že takže se snažíme ty hlavní otázky komunikovat právě na Facebooku v rámci mých statusů, jo, aby jsme odpověděli plošně potom. Ale jedinou variantou jsou v podstatě volby, jo, protože my dokud neposílíme ve volbách a nebudeme jazyčkem na vahách, a já vám trošku poodkryju teďka nějakou matematiku, jak by to mohlo vypadat teďka, tak nemůžeme získat na svoji stranu tu ústavní většinu. Jo, ústavní většina je 120 hlasů ve sněmovně a 2/3 hlasů v Senátu. Senátorů je 81, ústavní změnu musí prohlasovat 2/3. To znamená, my potřebujeme nějaké senátory. Ano, my chceme zrušit senát, ale nemůžeme ho nikdy zrušit bez vlastních senátorů. Protože jediné 2 další varianty jsou, to se podařilo ve Švédsku, ta druhá varianta, že senátoři stávající se odhlasovali doživotní rentu a hlasovali sami pro své zrušení. Což už tu danou vteřinu přišlo ten stát levněji, protože se přestali platit úředníci a budova.
A postupně samozřejmě, jak šel věk, tak ti senátoři ubývají a samozřejmě se to potom zlevňuje. A to nemyslím nějak morbidně, ale komentuji to pouze jako fakt. Jo? A třetí variantou je rozpočet senátu. A to navrhuje prezident Zeman, já myslím, že je to dobrý návrh, ale však vláda Andrej Babiš to nechce udělat, protože rozpočet, státní rozpočet schvaluje pouze sněmovna, nikoli senát už. A součástí státního rozpočtu je rozpočet pro senát. Takže kdyby tam sněmovna, vláda napsala nulu a pak se prohlasovala nula, tak samozřejmě senátoři budou dál, ale zdarma. Jo? A to už většinu z nich přestane bavit, pochopitelně. Jo? Takže to jsou pouze tři varianty a posuďte sami, která je teda nejreálnější. Jednoznačně ta, abychom měli nějakého senátora, který tam začne lobovat za ty naše věci, protože dneska to vypadá, že senát je jedna skupina, která v podstatě mluví jedním hlasem. A vytváří to umělý dojem a ty sluníčkářské média toho využívají. Říkají, hele, senátoři, to jsou ti demokrati, a kteří jsou sice zvoleni zlomkem hlasu než my ve sněmovně, takže to už samo o sobě je zvláštní poměr, ale tam to potřebujeme názorově, řekl bych, pluralizovat. Jo? A takže to je stav kolem těch zákonů, takže je potřeba, aby SPD prostě posílilo. A na závěr bych řekl tohoto dotazu, jaká je teďka asi vyhlídka. Co je pro nás důležité? Pro nás je důležité, teďka budou ty krajské a senátní volby. Znova říkám, potřebovali bychom aspoň jednoho senátora nebo dva, aby tam zazníval jiný hlas, který naruší tu názorovou, řekl bych, jednotu, která je dneska v Senátu a která je v rozporu s naším programem v řadě věcí. Jo? A druhou věcí je, za rok jsou volby do sněmovny. A to je absolutně klíčová záležitost. To si uvědomujeme asi všichni. A tady je zcela klíčový, že potřebujeme nejenom udržet naše stávající procenta, my jsme měli téměř 11% před třemi lety a musíme minimálně tento výsledek nejlépe lepší. A teďka vám řeknu, jaká bude konstelace. To takhle já to chci odbít tímto jednoduchým věcí. My musíme udělat všechno pro to, aby se nedostala už do sněmovny ČSSD. Já vám řeknu proč. Je to z toho důvodu, protože ČSSD je partaj, která zcela výměnou za korítka a lukrativní koryta ve státní správě, tak proto například náměstí na ministerstvu zahraničí paní Marksová Tominová, která v životě neměla zahraniční politiku nic společného, a další exponenti, jo, prostě jenom si dávají trafiky lukrativní vzájemně, tak oni jsou ochotní totálně zradit program. Což je ten nejlepší partner, ale pro Andreje Babiše, a on si to uvědomuje. Proto jestli se dostane do sněmovny ČSSD, tak si znova vybere ČSSD, jo, která klidně bude mít 5,01, ale hlavně, aby tam byli, aby těch tisíce členů nebo stovky členů těch ČSSD byli u těch statisícových platů a byli ve státní správě. A tomu vyhovuje Andrej Babišovi, protože on je silnější než oni. Jo, oni nic nechtějí, chtějí jenom ty koryta. A to je pro ně nejlepší koaliční partner. Protože jemu nejde o vlastenecký program. Andrej Babišovi jde přeci o prosazení svých zájmů. Což je legitimní, on za to dostal hlasy. Já si nesouhlasím, ale to je prostě demokracie, to jsou volby. Takže my musíme první krok, co je, aby se nedostalo ČSSD, vážení přátelé. A musíme všechno pro to udělat. Protože v okamžiku, že se nedostane ČSSD, tak odpadává ve sněmovně ten zásadní severní partner a odpadává vlastně Andrej Babišovi koaliční partner číslo jedna. Tím pádem, on v tom okamžiku se bude muset jednat s jinými. Předpokládám, že by se nemělo dostat, doufám, že se dostane jedna z těch tří malých stran, aspoň jedna, TOP 09 STAN a KDU ČSL. V krajských volbách třeba někteří uspějou, třeba STAN někde, protože to je něco jiného, oni mají starosty někde a tohle. Ale ty sněmovní volby budou úplně jiný o jiných tématech, tam je to o lídrech a o celostátních tématech. Takže v okamžiku, že by se nedostalo ČSSD a alespoň jedna, nejlépe dvě z těch malých stran, třeba TOP 09 STAN nebo KDU, tak najednou vypadá ta volební matematika úplně jinak. A tam směřuji, teďka tím svým výkladem, omlouvám se, že to trošku delší. V tom případě bude mít Andrej Babiš pouze dvě varianty. Buď bude jednat s ODS o koalici, anebo musí jednat s SPD. Jo? I kdyby to bylo s SPD plus někdo.
A to je ta správná konstelace. Jo? Protože samozřejmě Andrej Babiš se to za každou cenu bude chtít dát s ODS dohromady. To už vám říkám předem, že mám informace samozřejmě úplně, já tam jsem každý den v té sněmovně. Ne, že ODS se tváří, že nechce. Jo, naopak, tam jsou obrovské tlaky, protože už nebyli dlouho u Lizu, těch sponzoři a další, a chtějí státní zakázky a už chtějí tam být. Jo, takže samozřejmě to dopadne tak, v takovém případě, že on se to bude snažit domluvit si to s ODS. Jo? Ovšem, bude potřebovat záložní variantu. A my nebudeme v žádném případě laciní v takovém případě. To tady říkám, i tady spousta lidí nahrává, nebo je tady to. Nebudeme. My budeme chtít nějaké programové body zásadní. Jo? A o tom to je. Jo? Takže pak samozřejmě to podle mého názoru dopadne tak, kdyby to dopadlo takhle, jak říkám, ale je to varianta, o které se diskutuje, protože ti, co vidíme, to jedna z variant, kdyby se dostalo ČSSD, tak v podstatě je to jasné. Téměř už je to dost pravděpodobná varianta, ale uvidíme, jo, jak to bude, přesně to, co říkám, uvidíme, politika je vrtkavá. No a samozřejmě, podle mého názoru, Andrej Babiš totálně vyšťaví ODS v takovém případě. A samozřejmě potom je příležitost pro nás a pro náš program. Takže to, co, když to zrekapituluju, tak těch varianty X, já jsem pojmenoval jednu z nich, jednu z těch, která je z těch diskutovaných a pravděpodobných. Jo? A takže znova zopakuji, co by mělo být principem naší snahy nebo je snahy, naší snahy, naše činění. Klíčem je, aby jsme my, vlastenci, aby jsme pracovali dále na našich tématech, aby jsme agitovali, abychom vysvětlovali program SPD. Ne každý může být rád Tomia Okamuru, já to uznávám, ale máme přeci Ivana Davida, máme přeci i další vlasy, Jardu Foldinu, taky je každý nemusí mít rád, ale zase někdo zase může mít rád, já a někdo zase je. Jo, prosím? Pardon? No jasně, tak Jirka Kobza je s náma v poslaneckém klubu, takže já právě, ten už se znám dlouho, to ani nemenuji, že jo, ale já chci říct, já jmenuji ty, co jsou relativně, jakoby přišli až poté, co jsme vstoupili do sněmovny, jo. Jeden je v Europarlamentu, druhý přišel nedávno z ČSSD, jako bývalý z ČSSD byl, takže jmenuji ty, co byli úplně mimo, jo, Jirka je přímo byl s náma, nebo je s náma od začátku. Takže jenom říkám, takže to rozkročení je tady širší, to, o to se tady taky snažím. Takže to je to, co jsem vám chtěl říct, kam by mělo směřovat naše úsilí a agitace vůči občanům a pak to bude směřovat i k naplnění tady těch záležitostí. Ještě mi lidi hodně píšou, proč neuděláte demonstraci? Proč neuděláte demonstraci? Vážení přátelé, přeci ta největší demonstrace a to nejbližší v vozovkách referendum nás čeká 2. a 3. října. To jsou přeci volby. Jako, sem přeci řekněte, sem říkejte všem, pojďte demonstrovat i na Facebooku, demonstrovat svůj názor. To je přeci, co to nutně musí reflektovat i ty naši protivníci. Já jsem demonstraci udělal spoustu, měli jsme rezervovaný termín, to jsme ani neříkali na Svobodném rádiu nikde, protože bohužel to nemohlo být realizováno. My jsme měli zaregistrovaný Václavské náměstí. Jo, s Ortelem ano, bylo Václavské náměstí zarezervováno. Teď to bylo, který to bylo datum? No to bylo teď nikdy, že jo? Dneska vlastně, tento týden to bylo, no, jako, ale to už bylo před půl rokem, celou dobu jsme měli zábor. Ale kvůli těm opatřením to prostě nejsme schopni udělat, protože zároveň občané třeba se mnozí obávají, takže ta účast by byla třeba malá, nebo by nám to zrušili těsně předtím, a tak k čemu to pak je celý, že jo? Jo? To znamená, pojďme udělat tu demonstraci, pojďme udělat to referendum v úvozovkách, když nám nechtějí povolit to referendum, které si přejeme, pojďme ukázat v těch volbách 2. 3. A pozor, oni se snaží vylekat voliče teďka nás. Jo? Vylekat kvůli tomu koronaviru, to je přesně ono, kam to směřuje. Jo? Proto jsme udělali s Radimem Fialou video předevčírem a říkáme, my pohlídáme, tlačíme na ministerstvo vnitra, abychom pohlídali, aby to bylo všechno bezpečné, aby tam byly dezinfekce, aby byly rozestupy, všechno. Vážení, musíme přijít volbám. Musíme, oni si přejou, aby jsme nepřišli k volbám. Aby SPD nepřišel k volbám. Oni chtějí, aby vlastně nepřišel k volbám. A my prostě musíme ukázat, že my přijdeme ukázat k volbám. Jako, a to je přesně ono, co je vlastně pointa tohle toho. A od těch krajských voleb, od té atmosféry,
se budou vyvíjet, samozřejmě už to bude do těch sněmovních voleb potom. A ty budou teda, jak říkám, zcela klíčový. Zcela klíčový a víte, že jestli je nedáme dobrým výsledkem, tak ty 4 roky další, no tak to už taky po těch 4 letech pak nemusí existovat Česká republika jako suverénní země a tam to opravdu směřuje. Že jo, vy to přeci víte zcela reálně. Děkuju. Tak ještě nějaký další dobrá. No tak, asi dáme prostor někomu. Tak, pojďte říct teda dotaz. Tento pán tady hovořit nebude. No tak, jestli má další dotaz. Já to tady neřídím, já chápu, obyčejná strašná otázka, to nemyslíte vážně tady tohle. Tento pán tady hovořit nebude. Tak, já nejsem organizátor akce, tak... Jste trapnej, až to tříská dveřma, pane. Prosím vás, tak má někdo další dotaz ještě? Spojená. Tak pojďme dát dotazy a tamhle pán ještě vzadu, který ještě nemluvil. Jo, tak pojďte vydat, potom paní... Tak krátce pojďme. Já vás zdravím. Já bych měl jeden dotaz ještě k tomu, co nám tady v podstatě celý půl roku dělá po vznešení k tomu COVIDu. Když jsem byl na vojně, já jsem zdravoťák, tak v podstatě před každou chřipkovou epidemii chodili povinně, asi z předešlých zkušeností, vojáci na aplikaci Celasconu, B6, B12, Selenzinek brali povinně. A když si vezmeme, že máme tady tohleto nebezpečí, proč v programu vlády v rámci preventivního opatření není kromě roušek posilování imunity? Je to základní stavební prvek, který imunitní systém je samozřejmě inteligentnější než mozek kdejakýho z nás. Ale myslím si, že to je nejlacenější způsob, jak to vyprezentovat, zda byste se o to třeba nemohl nějak zasadit. Tak otázkou, proč to není program vlády, to nevím, protože my jsme opoziční strana. Jo? A musím říct jenom k tomu to, že v České republice ten systém politicky nastaven tak, že je strašný rozdíl mezi tím, ve vládě a v opozici. Opozice v podstatě nemá žádnou příliš velkou možnost než něco projednávat ve sněmovně a pak vás stejně hnedka přehlasujou. Jo, to znamená, zeptáme se na to, máte úplnou pravdu, protože já už jsem o tom mluvil vícekrát, že tady už vícekrát jsem to kritizoval a je to jeden z tisíce důvodů, proč bychom chtěli být ve vládě, že tady stát vůbec neklade důraz na prevenci. Protože jak je zlobován farmaceutickými firmami, tak zájem státu není, aby lidé byli zdraví, ale zájem státu je, aby lidi byli nemocní. No, což je problém. Jo. A právě proto není ani v podstatě zájmem státu dělat různé prevence, ale naopak, aby farmaceutické firmy co nejvíce točily spotřebu léků. Jo. A to je opravdu, řekl bych, dost zrůdný systém. A já to vidím v Japonsku. V Japonsku například veřejnoprávní státní televize NHK, NHK, abych dal příklad z té super vyspělé země, tak tam neustále sportovní pořady, nebo takhle, japonská televize neustále je tam třeba cvičení pro seniory, cvičení pro děti, cvičení pro pracující. Jo, a japonský známí sportovci tam ukazují prostě jako i na židli a na nějaký předáče schválit cviky, aby lidi byli zdraví. Neustále se probírá zdravá strava, kdy známý japonský prostě tváře ve vařících pořadech tam prostě vaří takový ty zdravý jídla takhle. Neustále se tam probírají nějaký neustále se tam probírají, jak by se mělo zdravě žít. Jo. Tady nic takového není. Protože Japonci sází na tu prevenci. Ano, pak se taky dožívají, je to i tom stravou, dožívají se také nejvyššího průměrného věku na světě z těch velkých národů. Že jo? Jo, takže v Japonsku je to postaveno opačně. Tady si všimněte, že je to postaveno tak, jak budeme léčit, a ne jak budeme tu prevenci. Tak, paní Procházková, a to, tak já to nechám jako poslední dotaz teďka, že jo? Jo, abych vám dal prostor, zase nejste všichni zvědaví na mě, že jo? Tak moje otázka na pana Tomia Okamuru bude začínat pochvalou a poděkováním za to, že zorganizoval
před několika dny ten nádherný seminář poslanecké sněmovně na téma, jestli žijeme v právním státě. Myslím, že to dokonce bylo pod záštitou prezidenta Zemana a celý průběh toho semináře byl úžasný. Takže děkuji. Děkuji taky Ivetce, že to dala do Svobodného rádia, takže ti, kteří tam nebyli, tak se s tím mohli seznámit. A s tím souvisí moje otázka. Budeme mít za chvíli nesmírně kulaté výročí bitvy na Bílé hoře. Když jsme sem jeli dneska, tak jsme jeli okolo a já jsem se dívala na ten prostor u té zdi bílé a říkala jsem si, že bychom k tomu dni měli něco uspořádat. Samozřejmě mě napadl tábor lidu na Bílé hoře, ale nevím, jaké bude počasí, jaké budou podmínky karanténní, takže to možná není dobrý nápad, i když by to bylo nejlepší. A tak jsem se chtěla zeptat pana Okamury, jestli by nechtěl nám pomoct organizovat konferenci na téma Memento Bílé hory po 400 letech. Já bych pomohla, protože mám v tomto oboru nějaké zkušenosti už z těch církevních restitucí, jsem tomu neunikla, takže někteří vystupující, například pan profesor Václav Pavlíček, by určitě přišli, kdybych je poprosila, že by to nemuselo být přímo ten den, ale k tomu datu, je to 8. listopadu, nevím, jestli je to sobota, teď tady, to se podívejte na mobily, jaký je to vlastně den, obávám se, že to je víkend teda. A že bychom to udělali v předstihu. Je to neděle, takže bychom to udělali ten týden předtím a že by opravdu jsme zařídili tu medializaci aspoň těch svobodných médií, protože je nutné si uvědomovat, že ta historie se opakuje, že to je koloběh, stereotypy, které se vracejí a něco si z toho vzít, nějaké ponaučení. Myslím, že by to pak mohlo být na videu a že lidi se na to rádi podívají. Tak to je moje otázka. No tak děkuju za mnou otázku, protože tady paní Procházku máme rádi samozřejmě. Tak já se přiznám, že nejsem historik, tak tady tak pokupuju po Jirkovi Kobzovi, který zajistě také není historik, ale má to rád. Takže za sebe říkám, že ano, samozřejmě, protože paní Procházková má naši důvěru. Musíme to připravit, Jirko, ty prosím tě, tak to proberte, jo, aby, protože ty s tím máš zkušenosti. V každém případě by byl rád, kdyby i partnerem takové konference nebo semináře v poslanecké sněmovně bylo Svobodné rádio, což si určujeme my, kdo bude partnerem a kdo ne, to tady si může úplně vyletět z kůže, ty ostatní strany ve sněmovně, my si nic diktovat pochopitelně nenecháme v SPD, a oni už se s nimi smířili, jo, protože to na nás nebude vykřikovat strana s 6 poslancema typu TOP 09, nebo tady ze stanu 6 poslancema, přeci náš mandát je úplně jiný a doufám, že takhle bude pokračovat a myslím, že už to všichni ví, jako jo, že my si svoji politiku budeme dělat prostě po svém trošku mě mrzí teda, musím říct v této souvislosti, jenom si šťouknu nebo poznamenám, protože vzpomínejte, když se hlasovalo před 2 rokama o mém odvolání z místopředsedy sněmovny a o totálním oslabení SPD, tak Václav Klaus mladší hlasoval pro mé odvolání, přestože to mělo být za to, že jsem kritizoval tábor Lety to vykoupení za těch 450 milionů. A tady se přesně ukázalo tyhle ty názory. Normálně to zmáčklo odvolat Okamuru za kritiku výkupu tábora v Letech. No tak to je opravdu, to je ten, já říkám, po ovoci poznáte je. Jo, ne slova, ale činy. Jo, a to prostě je jasný jak facka tohleto. Jo, a to mimochodem jeden z poslanců, tam někteří poslanci mi řekli, že mám pravdu a že nemůžou proto hlasovat z jiných stran. A radši tam nebyli ani v tom sále. A Václav mladší to zmáčklo, odvolejte ho, oslabte SPD, jo, a úplně vymyšlenou věc. A když ty moje výroky prošetřila policie, dokonce na základě 2 znaleckých posudků, to bylo na jaře před 2 rokama, a na podzim policie rozhodla, že všech asi 10 trestních oznámení, které na mě dali ty sluníčkářské neziskovky, to se vždycky pobavíme, jako vždycky si dávají práci, no, tak
a marnou pochopitelně, že, jo, že my máme pravdu, prostě my si stojíme za našimi názory, tak to policie odložila, že jsem nic neřekl a neudělal. Takže celá ta kampaň byla vymyšlená nějakým demoblokem a ještě ten Václav Kolbačí to tam zmáčko taky. Takže opravdu to moc na té důvěře z naší strany nemůže opravdu přidávat jako tyhle ty postoje. Ale zpátky k tomu semináři, k té konferenci. Takže my to zorganizujeme, Jirko, ty bys to probral teda tady s paní Procházkovou, je potřeba udělat program, určitě vás vezmeme do sněmovny, vezmeme na to adekvátní sály, potřeba předem e-mailem a ty už má zkušenosti, kdo všechno se přihlásí, podle toho vezmeme velikost sálu a pojďme to udělat. Uděláme to pod naší záštitou pochopitelně, takže sál je zdarma a doufám, že se sklidní ty opatření. Jo, takže určitě ano. No, takže a klidně tam můžeme přidat nějaké další zajímavé téma, jo, a pojďme se tam mrknout. Takže to je z mé strany asi, abych vás, já tady ještě budu, ale musím ještě 14 hodin se omluvit, protože jdu na další kontaktní kampaň a kdyby byl nějaký ještě, kdybyste se chtěli pozdravit, no takhle, tak tady sedím, já vás rád vidím všechny. Já vás tady dobrý, tak dvě třetiny, možná i víc znám navíc, takže je to velice příjemné. Děkuju moc a ještě jednou děkuju Svobodnému rádiu za tuto organizaci, protože já vím, že to stojí strašný práce, stojí to i peníze, práci a všechno, takže říkám, podpořme Svobodné rádio, je to opravdu jediné čistě vlastenecké médium v České republice a já jsem plným podporovatelem a stojíme za váma a držíme vám moc palce. Děkuju moc všem. Já vás všichni poprosím, abyste přišli volbám, k tomu referendu, o kterém mluvil Tomio Okamura, a abychom podpořili demokracii v tomto státě, protože my chceme mít stát demokratický. Konec konců v 80. roce se kvůli tomu demonstrovalo, kvůli tomu vyšli lidé do ulic. My tady nechceme mít žádnou nepolitickou politiku, tak jak ji prosazoval Václav Havel. My tady chceme mít skutečně demokratický stát, takže buďte tak hodní a myslete na to při příštích volbách. Předávám slovo. Tak já bych jenom chtěl doplnit nově přišedší, v první řadě to je pan senátor Jaroslav Doubrava. Jsem velice rád, že jste na to nezapomněl. Jak jsme se o tom bavili včera. Potom bych chtěl přivítat, na to jsem taky zapomněl, omlouvám se, tamhle se na mě směje Ivana Kratochvíla. Samozřejmě Ivana Gece, nevím, kde je, když se pláká. A došla mi zpráva, že už by tady měl být Tomáš Vandas. Je v hospodě. Tak ten je v hospodě, takže to doradí. Tak, Radima Valenčíka už jsem vítal. A já bych teď poprosil, aby se ne na dlouho ujal slova poslanec Jirka Kobza. Jirko, pojď na chvilku, prosím tě. Pane senátore, potom já ještě, promiň Jiří, já se omlouvám. Teď jsem dostal vynadáno od ženy a žena má vždycky pravdu. Já jsem zapomněl, že tady poprvé u nás sedí a zase jsem odešel někde kecá. Nový spolupracovník, když si ho znáte, Studio Kalich, Ivan Votava. Ivane. Ivetu Richtaříkovou znáte, Martina Vokáta taky. No, Sonja Zikmundová, to je šéfová. A ten nejvíc ukecanej jsem já. Takže, Jirko, prosím. Děkuju, dobrý den, děkuju za pozvání a za příležitost tady vystoupit. Napřed bych měl jednu takovou technickou poznámku. Napsal jsem knížku, což je takový souhrn politických tezí, rozhovorů a článků za posledního roka půl.
Takže to je zase, že to ušetří spoustu otázek, protože tam ty odpovědi najdete a tady bych si dovolil jeden autorský výtisk věnovat. Haló? Věnovat Vladimírovi a Soně. Děkujeme moc. Tak, když tak, kdyby někdo měl zájem, tak tamhle jsou za drobný příspěvek na náklady s vydáním. Já bych se vrátil ještě k tomu, co tady říkal Tomio, protože, jak všichni víte, a to opakuju od začátku vlastně, co jsem se spojil s touto stranou, my jsme strana, která se do médií dostává poměrně obtížně a pak, když se do nich dostaneme, tak samozřejmě jsme v pozici, kdy, abych to řekl, rozkaz zní jasně, prostě znemožnit ho a udělat z něj úplného pitance, takže taky to nemáme úplně jednoduchý, ale to, co máme, co nemají ty ostatní strany, je to, že my jsme strana potulných kazatelů. My prostě bavíme s lidma z oči v oči, bavíme se napřímo, diskutujeme s nima a to má potom daleko větší váhu, než když běží něco v televizi a přitom tomu luxujete, uvaříte nebo něco takového. Takže já bych rád se k tomuto vrátil a rád bych vás poprosil, abyste nám pomohli naše poselství nést dál, diskutovat s lidma. Máme takový heslo v každý hospodě jeden příznivce SPD. A protože jsme v Čechách a hospoda je ten grunt, že jo. Musí k tomu být i ta politická strana, aby zase ty řeči, které se v hospodě vedou, v té hospodě nezůstaly. Co se týče výročí bitvy na Bílé hoře, tak já k ní mám možná větší vztah, než se o mě ví, protože jsem v té bitvě, v té novodobé, třikrát tasil meč a sedlal koně, takže jsem si ji vyzkoušel tak nějak na vlastní kůži a když si to člověk představí, co to muselo být za šílený jatka, který tam proběhly, tak mám z toho husí kůži ještě teď, ale samozřejmě s paní Procházkovou to dáme dohromady. Ale já bych rád připomněl ještě jedno výročí, o kterém se moc nemluví. A to výročí je poměrně mladé, je to teprve 5 let. A víte, co to je za výročí? Je to výročí Wirtschaftendas. Jo? Je to výročí, kdy paní Merklová porušila všechny zákony německé unijní, co se týče migrace, a otevřela Evropu těm milionům naprosto nepřizpůsobivých, nepřizpůsobitelných migrantů. A to, co stojí za to připomenout teď v tento moment, že zatímco pozornost lidí je pečlivě odváděna na koronavirus, tak ta migrace pořád ještě běží. Každý den přistávají další lodě neziskovek v Itálii a ve Španělsku prostě a dovážejí stovky a stovky dalších. To se nezastavilo, tento proces. Ale co se taky nezastavilo, je to, že pořád Evropská komise a Evropská unie hledá způsoby, jak ty migranty vnutit do střední Evropy. Jakým způsobem, že jo? Protože přerozdělování nefungovalo. Tak přišli s návrhem na 4. dodatek dublinských smluv, takzvaný Dublin 4, že za každého migranta, který ho odmítneme, zaplatíme penále 250 tisíc eur. No a protože jich tam mají přes milion, tak kdyby nám jich sem poslali 30 tisíc, tak nám položí státní rozpočet, jenom na těch pokutách. To naštěstí taky neprošlo. Tak teďko vymýšlejí další způsob, že vlastně ty migranty registrujou na vstupu do Evropské unie. Protože já říkám, ta první vlna to byla jenom jako zkušební, to bylo zahřívací kolo, jo? Protože oni potřebovali vědět, co unesou ty státy, přes který se budou valit ty migranti, jakou legislativu budou potřebovat, co musí udělat pro to, aby ty migranty vnutili státům, který je nechtějí. Takže oni teď je chtějí registrovat na vstupu do EU. Co to znamená? Já píšu, už mám asi 4 stránky, píšu překladatel slovníku Eurospeaku do češtiny. Jo, abyste rozuměli jako těm termínům, protože to je speciální jazyk stavěný na to, aby mu nikdo nerozuměl. Takže registrace na vstupu znamená, že ten migrant, který přijde a který velmi pečlivě vyhodí všechny dokumenty cestou do moře, tak přijde a prohlásí, že se jmenuje tak a tak, že odtamtať a že je mu tolik let a prostě a oni to, co jim řekne, prostě berou a na základě toho mu vystaví dokumenty. A
A tím on se stává legálním žadatelem o azyl nebo o pobyt. Znači, že ho odvezou do Německa nebo tam někam a odtamtať, pozor, změna, ho nebudou přerozdělovat, ale budou je přesídlovat, protože už jsou v Evropě legálně, tak je budou přesídlovat do zemí, které nejsou zasažené migrační krizí. Jo? A teďko pořád vymýšlej další a další, protože teď se vlastně peče Evropské komisi nová migrační strategie, která je zaměřená výlučně na to, jak ty migranty vnutit prostě do V4 a vnutit do střední Evropy. Jak jim je vnutit? Prostě ve velkém počtu. Protože zatím se bráníme. A s tím souvisí spousta dalších zákonů, včetně toho, jak nám chtějí omezit zbraně. Protože se samozřejmě bojí, protože na 10milionový národ, 300 tisíc legálně ozbrojených občanů, plus další, kteří jsou držitelé zbraní, na který nejzapotřebí registrace nebo licence, tak to už je síla. A samozřejmě my nejsme Němci nebo Francouzi, my jsme Slovani, nám se těžko vládne, jo. Takže to všechno souvisí, takže prosím sledujte i to, co se děje, protože ten koronavirus a to vyděšení prostě slouží hlavně k tomu, abyste se nezabývali takovýma věcma, jako je třeba migrace, anebo to, jakým způsobem nás Evropská unie zadlužuje, protože ono totiž z toho Czechzitu si taky vzali svoje ponaučení. Jo? Takže teď jde o to, vlastně si uvědomte, že tady posledních 30 let navzdory příjmům z privatizací ten státní rozpočet končil v deficitu. Náš státní dluh je teď nějaký cirka 2 biliony korun. Jo? A do toho vstupuje fakt, jak psala ekonomka Čichtářová, že zhruba nějakých 400-460 miliard, který se tady vytvoří, přidaný hodnoty, je odsávaný do zahraničí. Jo? To znamená, tady zůstává jenom ta práce, jako v každé kolonii, konec konců, že jo? Protože z každé kolonii to, co se tam vyrobí, se odveze do mateřské země a tam tak se to teprve prodává dál. Jo? To znamená, že ten dluh, který budou splácet naše děti a vnuci, protože si uvědomte, že všechno to, jak nám říkají, jak se tady máme báječně, že to je na dluh, jo? Tak k tomu dluhu přistupují teď ještě další dluhy. Jo, protože teď přišli s tím, že se udělá ten zelený fond, udělá se migrační fond, udělají se evropské dluhopisy a na konci toho bude potom to, že přijde česká vláda, řekne, hele, my chceme odejít a oni řeknou, jo, klidně článek 50 Lisabonské smlouvy, ale moment, tady ještě tohle to všechno poplaťte a můžete jít. Jo. Ale tady není z čeho to poplatit, protože tady nic nezůstává. A mě lidi říkají, když jim to vysvětluju, já jsem dělal zahraniční obchod celý život, takže jako jsem, těžko mě argumentujou. Oni říkají, no ale co s tím má co dělat Evropská unie, když to je přece záležitost těch korporací, že odsávají ty peníze z těch poboček do zahraničí. A jim na to říkám, no jo, ale bez Evropské unie by tohle nebylo možné, protože bez Evropské unie my bychom zarazili vývoz kapitálu, my bychom přinutili, aby investoři, kteří tady využívají investiční pobídky, aby investovali tady u nás. Jo? A do toho samozřejmě vstupuje, abych se dostal k tomu, o čem jsem vlastně chtěl mluvit, vstupuje otázka vztahu k Rusku a k Číně. Protože v případě, že budeme chtít odejít, jakože chceme odejít z Evropské unie, protože není otázka, co s náma bude, když v ní zůstaneme, co s náma bude, když odejdem, protože to už je na nás. My si budeme řídit své věci tady, my jako národ. Otázka je, co z nás zbude, když v ní zůstaneme. Jo? A jde teda o to, že v momentě, kdybychom odešli, tak náhrada našeho exportu, který vychází za ty vnitrofiremní ceny nebo výrobní ceny do Německa, tak náhradou je export za plný ceny právě do Ruska a do Číny. Proto jsou takový snahy teď ty vztahy s Čínou a s Ruskem rozbít. Aby jsme neměli kam jít, rozumíte? Protože poučení z Brexitu je taky to, že jak Evropská komise strašila, že v Británii nastane svrap a neštovice, tak najednou zjistili, že Johnson si plácá po zádech s Trumpem, že udělali novou báječnou obchodní dohodu, protože padly unijní cla, padly unijní tarify a najednou, že všechno bude levnější v té Británii a americký zboží a bude proudit do Británie a britský zase tam. Jo? A najednou prostě to vypadá úplně jinak, tak se snaží tohle to rozbít, aby prostě nebylo kam jít.
A tady se vrátím k tomu, o čem mluvil Tomio, a to je pozice Senátu. Ten trucpodnik předsedy Vystrčila ukázal, jak Senát je prostě tragicky utržený od politické reality, která tady je. Senát nechat na mě. Ale to nechám na Jardu. Ale jde o to, že my teď máme možnost nějakým způsobem ten Senát změnit. I když Senát je považovaný prostě za cokoliv zbytečného, sám jako bez toho, že bychom tam měli náš hlas, prostě se to nezmění. Takže já jsem vás chtěl poprosit, volby, krajské volby jsou jasný, tam nemusím nic říkat, ale podpořte naše kandidáty do Senátu, protože my je tam potřebujeme. Tam potřebujeme vlastenecký hlas, který tam není. A když lidi třeba v Praze, kde jsou jenom senátní volby, když nepůjdou volit, tak tam zase přijde další Láska, nebo Dinsbír, jo, nebo Vystrčil. Jo. Takže je důležitý, abyste prostě přišli volit, abyste vzali svoje kamarády, svoje rodiny, přišli volit, podpořili nás, protože děláme to pro nás, pro všechny, děláme to hlavně pro naše děti, protože ty dluhy, které se na ně valej, ty jsou neskutečný. Já vám děkuju. Už jsem to asi vypnula. Ne, to je v pořádku. Vážení a milí přítomní, mám tady prosbu od Tomia Okamury, který má takový návrh, že bychom se mohli všichni dohromady, tak jak tady jsme, vyfotit, aby celá ta síla vás všech, kteří zde jste přítomni, aby právě byla vidět na té fotce. Já doufám, že s tím souhlasíte a že nás v tom podpoříte. V podstatě Tomio, podcený by to mělo být od dveří. Teď je právě jenom otázka, protože my, když jsme tady, tak asi musím mít roušky, že jo? No musí být. Tak jestli já se nechci... Protože mě to prostě napadlo, protože já jsem se ptal Vladimíra, jestli existuje nějaká společná fotka z vlasteneckého setkání Svobodného rádia. A bylo mi řečeno, že ne, my jsou všichni jedni na jedný fotce. Jako jo, no tak asi ne v poslední době. Jo, takže a já, protože musím už odejít, protože mám tu akci, tak jsem ho poprosil, že nechci vás obtěžovat, takže se omlouvám, jestli bych si s vámi mohl udělat skutečně velkou fotku se všemi. A já bych ji dal na Facebook taky a prostě všichni by to viděli, jak Svobodný rádio je skvělý. A že by to... Jenom jedna poznámka. Na fotky, říkala Lenka Procházková, je výjimka, můžeme si sundat ty fotky tady. Opravdu. Je výjimka, jo. Tak a tu fotku společnou my už tady máme, ale nikoli s tobě. A je výjimka na fotku, to je opravdu. Jano, uděláme společnou fotku, tam se posadí, postavíme a vyfotíme se s Tomiem a Tomiem. Aby jsme byli tady, aby světlo šlo. Jo, tady. Tak se tam pojďte postavit. Jsou připraveni, tam jsou někde vzadu. Tak asi to budeme muset dát trošku pryč teďka. Pavel. Pavel. Pavel Matějka, zrcadlovka. Kde je Pavel? Dej to tak, aby tam něco bylo vidět, aby to nebylo úplně, aby tím hodně něco viděli. Jsme všichni vidět? Jo.
zavinuje. Jirko, je to potřebu zabrat ale ty kraje, jo? Jsme tam úplně všichni, jsme tam všichni. Počkáme na Martina ještě. Martine, pojďte mezi nás ještě. Jo, tak a úspěch. Všichni vidíme fotografii. Pavle, snažil jsi se? By to nebylo nepřímo. Patrik, ona to největší nelíbí sám. Ještě dej jednou. Jo. Proč tam nejsme? Prostě. Pojďme, já jsem mával. To jsou krásné. Tak děkuju, máme to. Když to nepůjde, tak to okecáme. Toho to jsme rádi. Dámy a pánové, dospěli jsme do stavu pauzy. Dáme se teď čtvrtinky pauzu. Tak jak je zvykem na svobodném rádiu. Určitě to do nějaký pohyb za to snímá na všechny. Jak se to nepočítá? Něco neupadlo. Dobrý den. Já vás jdu jenom pozdravit. Já jsem na Květa Votalova. A my jsme spolu minulé hovořili tak jenom časem. Pane Votalova, já vás tady musím skoro hodinu mluvila po telefonu. Pětony a mortický slav. Jo. Mortický slav. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Že jste zvážil cestu. Pojďte říct pár slov o tom, jak to funguje a váš pohled na svět. A jenom upozorňuji naše tradiční posluchače, že dneska hodiny být nebudou. Poctěn jsem především já, pozvání mezi vás, na tom chtěl bych vás pozdravit a jsem rád, že jsem mezi vás tentokrát mohl přijít na delší dobu, než tomu bylo před rokem. Víte, při hovorech Tomia mě napadlo několik věcí a při hovorech Lenky Procházkové taky tak. Já bych měl ještě druhý téma na to sezení a to je zrušení Senátu. Protože to, co předvedl teďka Senát, to, co předvedl teďka Vystrčil s Tajvanem, to je ukázka toho, jak darebnou institucí Senát bohužel je. Já vím, že si řeknete mnozí, co to říkáš, když tam teda seš, ale věřte mi, že to myslím naprosto upřímně. Když připomněl mi i Jirka Kobza, mi připomněl migranty, tak jsem si vybavil jaksi povídání ctěného kandidáta na prezidenta Drahoše, když, a můžete se na to podívat i na internetu, jak horuje, protože jsme schopni celý tisíce migrantů u nás umístit a nebude to žádný problém. Takže takovýhle lidi a především teda, nebo nejsmutnější na tom je, že s takovýmadle věcma přicházejí především Pražáci. Vemte si, Fischer označil setkání vlasteneckých sil nás vlastenců při setkání, abychom si připomněli výročí mnichovského diktátu a on nás na Facebooku označil za prasata. A takovýhle lidi si nám Pražáci posílají do Senátu a takovýhle lidi rozhodují o tom,
jakou cestou, jakým směrem ten senát bude. Samozřejmě tam se říká, že to není jsou stranický kandidátky, ale ve skutečnosti, protože podlíhají těch svým stranickým rozhodnutím, tak jak to vidíte, jak to chodí. Víte, já jsem do jednoho rozhovoru na Parlamentních listech napsal, že se na mě obrátila paní z Ostravy, myslím, že to bylo, abych inicioval přijetí návrhu zákona o vyloučení Prahy z České republiky a pak, že bude v republice pokoj. Představte si ale, že by asi za týden, 10 dní přišel nadšený mail, jak je to skvělá myšlenka, jestli bych jim napsal, jak jsem daleko s přípravou toho zákona. Oni na jeho podporu, že sestavili petici, na který už mají více jak 5 500 podpisů a připravují velké shromáždění a byli by velmi rádi, kdybych jim na to shromáždění přišel povidět, jak jsem daleko s přípravou toho zákona. Víte, mě to ještě jedna, ta připomíná tu oblibu těch Pražáků. V Brně, jak v restauraci seděli ty dva chlapy a přijde k ním Brňák a říká, odkud jste chalani? No my jsme z Prahy. Říká, no, jak se vám líbí Brno? Nádherný město, úžasný město, to je fakt na čistota, prostě úžasný, jo. A jak se vám líbají naše holky? No nádher, jaký v Praze ani nemáme. A co Starobrno, jak vám chutná? To je snad ještě lepší pivo, než je Plzeň. A on se tak na ně podívá a říká, stejně dostanete do držky. A ono je to víc smutný. Já vždycky říkám, vyhubit Pražáky bude v republice pokoj, a to neříkám, protože mám manželku z Vršovic. Ale teď jako vážně, jestliže jsem řekl to k tomu senátu, víte, já když Čína podle mého názoru naprosto oprávněně zrušila, i když zrovna těm, kterým to dělat nemusela, odebrání těch klavírů, tak ještě než jsem se dozvěděl, že to Komárek tuším odkoupil, tak jsem volal Petrofovi, protože se s ním znám a říkám, já mám vám skvělý nápad, ježíš jakej, a já jí říkám, požádejte se na to náhradu škody. Protože a neměl by to být jenom ten případ, těch případů je prostě samozřejmě víc. Nevadí, jsme tady o toho, abychom si do řeči zřekali, skákali a diskutovali. Jedna. Já si myslím, že jsme si porozuměli, že prostě... Já vám neslyšel. Že jsme si porozuměli v tom smyslu, že paní ředitelka Petrofová Ceralová se čte brečí, že utrpěla ekonomickou ztrátu, přesto podporuje do senátních voleb nezávislého kandidáta za podpory TOP a zelených a tak dále. Takže co pak vlastně ona chce, že když to... To jsem samozřejmě nevěděl, ale
ale myslím, že s tím, co jsem říkal, to v podstatě nemá nic společného. Mně šlo jenom o to, aby se ukázalo, že ne všichni před tím senátem kliknou nebo sednou na pozadí a budou trapně jaksi poslouchat to na tom, protože já znova říkám, to, co předvedli s tím na tom, přestože s tou cestou, přestože ministerstvo zahraničních věcí to nechtělo, prezident to nechtěl, předseda vlády to nechtěl, prostě je to jednoznačné porušení principů jednotné Číny, kterou republika hlásá, jo. A to je samozřejmě velmi špatně. Jinak pokud jde o to situaci a senátu, já bych strašně rád, kdyby došlo k nějaký trošku asi razantnější obměně, zejména těch zdrclých duší, jako je láska a jemu podobný, protože to, co v současné době senát předvádí, to je tragický. Takže já myslím, že sice jsem říkal, slíbil, že budu mluvit 3/4 hodiny, ale to nebudu. Radši bych, kdybyste se zeptali a brali to tak, jak jsem myslel, že to dneska bude, že to nebude předvolební meeting, ale že to bude beseda vás, nás tady, kteří jsme tady. Takže pokud máte někdo nějakou otázku na mě, povídejte. Co nevím, to si vymyslím. A hlavně na ten zlatý klíč. Mám vám říct, jak to ve skutečnosti je. Doufám, že mi dámy prominou jeden termín, který musím použít, a to je neskutečný vlez do prdelismus ctěného pana předsedy i pánu místopředsedu pana Fischera a těch jsou další. Protože já v jednom okamžiku, kdy tam byl Pompeo předkloněn, jsem se vážně obával toho, že tomu dojde. No. Mě si vyšmátli s tím, že jediný okamžik, kdy jsem stál, to bylo při hymnách, to myslím, že je pochopitelný. Jinak, když ho vítali bouřlivým potleskem, já jsem seděl a když se s ním loučili, zase v hlubokém předklonu, tak jsem zase seděl a říkám, vyfasoval jsem si skvělý fotografie na senátním webu. Ale k té otázce, já jsem měl připravenou otázku, když jmenoval Rusko jako agresora, jestli náhodou se neseznámil se seznamem válek a vojenských konfliktů, které Spojené státy rozpoutaly, a že bude stačit od konce druhé světové války do těchto dnů. A jestli se to... A jestli se taky seznámil s takovýmhle seznamem z té ruské strany. No, marné byly snahy mé přihlásit se, protože 4 vyvolení, samozřejmě asi vám nemusím říkat, kteří, měli zapnutý mikrofon, všichni ostatní měli mikrofony vypnutý a nebyla jim možnost dána. Ano, vrchol. No, co jako chcete v souvislosti s Amerikou mluvit o demokracii? Já teda určitě ne. A takhle bychom mohli takový příklad. Takže takhle to bylo. Nekecám ani slovo, prostě takhle to bylo. To určitě ne. Podívejte se, když se hlasovalo o
té cestě, když oni si ji nechali samozřejmě posvětit, ani to jinak nějak nešlo, tak jsem byl jen já jediný, který zvedl ruku proti tomu. No. Takže... Přátelé, já to neříkám kvůli díkům, já říkám, abyste věděli, jak to bylo. Tady jste se chtěl někdo... Senát, samozřejmě. Kdo jste to byl tamhle někdo? Já bych to nazval podstatně přilehlavějším výrazem, pokud jde o ně. Já jsem včera, jsme měli kolem toho debatu, já jsem se rozhodl, že budu psát jednak ministrovi vnitra, omlouvám se, já jsem kdysi chytil mozkovou příhodu a občas mi stane, že zadrhnu v tom řeči, takže není to, že bych neviděl, co vám nechci říct, ale že prostě je to takhle. Takže jednak Hamáčkovi a jednak Benešovi právě dotaz na tohle, to, jak je možný, že v trestním právu máme výraz vyhrožování smrtí a tak dál, a jak je možný, že s tím dámy zase probinou, ale s tímhle dobytkem nikdo nic neudělá. Jo. Vítám mezi náma Ivana Damida. Tak přátelé, ještě někdo mě chce vyspovídat? Víte, mě by teďka měli vydat moji čtvrtou knížku na rozhraní září-říjen. Chtěl jsem ji nazvat Útok barbarů na Evropu a cikánský fenomén, ale to mi vydavatel jaksi zatrhnul. Takže, protože oni nechtějí v názvu cikány, já nechci v názvu Romy, takže jsem zvolil kompromisní cikáni v závorce Romové, aneb to, o čem se nesmí mluvit. Takže o tom, nebo proti tomu zatím neprotestovali, tak doufám, že to vyjde. Mimochodem, i vás jsem si dovolil tam citovat. A víte, to je další věc, která mě strašně pije krev a pálí, protože proč, víte, do 71. roku to byli cikáni a teď najednou z ničeho nic se sejdou v 71. roce a řeknou, od teďka jsme Romové. Proč najednou je mluvit o cikánech něco prostě strašně zlýho, strašně špatného? Když já jsem asi půl třího roku dozadu byl u Jilkovi, to máte slovo, a ona mi den předtím volala a říká, pane senátore, já bych vám měla prosbu, já řeku, povídejte. No víte, já vím, že vy používáte zásadní výraz cikán, ale já bych vás chtěla poprosit zítra v tom pořadu nepoužíval byste výraz Rom. Já bych měl strašný problém s Radou pro rozhlasové a televizní vysílání. Jo. Takže jsem řekl, dobře, když to trošku bude,
a neutecnu se, tak to budou Romové zcela výjimečně. To je přímý vysílání, takže představila teda ty jejich zastánce, nás, teda ty odpůrce, teď se otočí a říká, no a veřejnost nám tady zastupuje skupina Romů, do toho jeden vystartoval a říká, paní redaktorko, já jsem cikán a já si nepřeju, abyste mě oslovovala jako Roma. Mám tady syna, to je cikán, mám tady vnučku, to je cikánka a znova říká, my si nepřejeme, abyste nám vyslovovala jako Romy. Ona takhle vyvalený oči, ale co mohla dělat? Víte, já bych nerad byl považován za někoho, kdo prostě a priori všechny hází do jedno pytle, ne. Já si nesmírně vážím těch, kteří dokážou pracovat, kteří se starají o rodiny, kteří posílají děti do škol a prostě chovají se, žijou tak, jako všichni my ostatní. Ale to, co mě vadí, je to, že přijdou a natahují jenom ruce a řvou prostě, že mají právo dostat a nedostávají. Víte, v podstatě mě k tomu vyprovokoval případ, kdy jsem šel kolem magistrátu v Ústí a tam zrovna vyšli tři z toho magistrátu. Jeden měl otevřenou obálku s modrým pruhem a říká, tak jsme s nima zase vyjebali na nějaký čas. Jo? A to je to, co mi prostě vadí. Já myslím, že práce by se pro ně našla stejně tak, jako pro kohokoliv jiného. Vaděj mi ty devastované byty, a nejenom devastované byty, vaděj mi zdevastované celý baráky a vláda platí peníze na to, aby tyhle ty zdevastované baráky zničily. Já jsem vytáhnul Babiše do Janova u Litvínova. Ten měl takhle vykulený oči, když viděl tu hrůzu, která tam je. A já mu říkám, pane premiére, proč se nedokážeme podívat za hranice? Proč se nedokážeme podívat, jak to dělá ve Švýcarsku? Švýcaři totiž mají pravidelné kontroly. Když zjistí závadu, musí odstranit. Když ji neodstraní, musí zaplatit odstranění. Když ani to ne, tak jde do kriminálu tvrdě pracovat, dokud to neodstraní. A tyhle problémy nemají. Jenže oni Švýcaři mají jednu obrovskou výhodu. Švýcaři jsou totiž v Schengenu, ale nejsou v Evropské unii. Já bych chtěl jenom doplnit. Tady padla otázka, proč senát nepodá nebo nedělá něco proti panu Novotnému. Včera jsem podal na něj trestní oznámení v nabádání trestnému činu ve stavu pokusu. Odůvodnil jsem to, že tuto výzvu můžou ohodnotit nebo zneužít lidi, kteří se dostali do nežádoucí nebo těžké situace. A pan Novotný aspoň takto vyniká z toho jeho osočení, že vlastně za jejich stav odpovídají tyto dva vládní činitelé. Takže uvidím, jakou to bude mít odezvu. Díky. Senátor, jestli dovolíte, já bych tady chtěl ještě přivítat předsedu Bezpečnostního výboru sněmovny parlamentu České republiky, pana Radka Kotena. Radku, pojď se nám ukázat. Prosím, pane senátore. Teď už jenom jednu větu, abych odpověděl, proč taky nepodám ústavní stížnost. Já nedám dohromady potřebný počet senátorů, kteří by se pod ní se mnou podepsali. Takže pokud neutíkne... Dobře. Teď záleží tady na šéfovi, jestli dovolí, aby... Tak jestli můžu, protože máme hodně tady hostů, aby bylo na všechny, tak poslední dotaz, pane senátore, aby jsme mohli vystřídat všechny. Proč vysocí státní úředník, který se razantně ustavuje za proti odstranění Komila a zcela zásadní státní politickou otázku? Na ně to vidí, že vláda nemá vesnickou kontrolu, čímž to vstupuje náš národ. A mě by zajímal vážně, že
Proč razantní výkon nevyslovil? No, asi... Asi je to v souladu teda s tou politikou špinění Rusů a Sovětského svazu. Já vám můžu říct, že já jsem okamžitě, jak o tom začal, nebo jak tu sochu sundali, ono to není sundání socha, to je zhanobení památníku. Tu smlouvu podepsali dva vožralové v 93. roce, na jedné straně Jelcin a na druhé straně Havel, kteří podepsali smlouvu a součástí je teda zamezení hanobení památníků. A já jsem na tohle upozornil Petříčka, kdy říkám, jak je možný, že proti tomu nevystoupil, jak je možný. A on říká, to není součástí té smlouvy, protože to není památník, to byla socha. A říkám, ne, to je památník na tom, ale prostě to asi by spíš byl dotaz na ně. Jo. Ale to říkám, je to souvislosti s tím hanobením Rusů a na tom. Mimochodem, víte, že Navalnýho převezli do Německa a němečtí odborníci našli na jogurtu, který mu vypompovali z žaludku, otisky prstů Putina. Pan senátor byl skvělý, jako ostatně v každých našich společných pořadech. Mimochodem, už se, pane senátore, těším na náš příští týden, na náš společný pořad. Zase vás trochu vyspovídám z jiného ranku. A teď bych poprosil, ještě si bych taky sám osobně uvítal europoslance Ivana Davida a poprosil bych... Poprosil bych Jardu Foldinu, aby tady... Řek. Vydám si ten ručák. Sudal jsem si roušku, abych mohl mluvit. Ruksák. Já vás moc zdravím. Jsem rád, že jsem to stihnul a že jsem mohl přijet. Byl jsem na zahradě Čech. Koukal jsem se na český česnek a na českou cibuli. To je skoro exotická záležitost a pak tam byly vietnamský cetky, protože ona je to zahrada Čech, ale vypadalo to trošičku jako nějaký bazar, ale budiš, zaplať Bůh, že jsme aspoň tu zahradu Čech dneska měli. Jsem rád, že jsem mohl přijet. Podívejte se, poslouchal jsem ty otázky, které tady padly a hned jsem za nima začal přemýšlet. Když se mluví o těch cigánech či Romech, helejte, viděli jste, jak 101 Romů hlasuje v parlamentu a odhlasovává nějaký zákon o dávkách. Neviděli? Jestli je tady někdo odpovědný za to, jak o nich mluvíme, tak jsme to my, majorita. Ten bordel jsme my stanovili jako systém. Nikdy žádný Romové nehlasovali v parlamentu, aby dostávali dávky tak, jak je dostávají. Ta odpovědnost je na nás, na majoritě. Podívejte se na ty lidi, co to tam udělali. Já jsem byl na besedě v Mostě teďko s kandidátama do krajských voleb, starostové a tak dále. Teď se tam probírá ta otázka těch zneužívání dávek, těch vyloučených lokalit. Přátelé, žádný starosta, ani žádný krajský hejtman nemá s tímhle nic společného. On taky nemá jedinou možnost to ovlivnit. Jediným člověkem, kdo to ovlivňuje, je ministr práce a sociálních věcí. To znamená, lidi v Praze, vláda stanoví, za jakých podmínek se vyplácí dávky, jaké jsou normy pro dávky na bydlení. A vy jako starosta, vám jenom přicházejí lidi nadávat, co je to za bordel ve vaší obci. Vy s tím nemáte nic společného, protože, tuším, byl to rok 2006, pan Drábek byl ministrem práce a sociálních věcí, udělal reformu a vzal kompetence městům a obcím a přenesl je na Ministerstvo práce a sociálních věcí, na Úřad práce a tak dále. Když mluvíme o slově kompetence, tak to jsou jenom hromady balíky peněz. To není nic, co bychom měli. A především jsou to prachy. A v té době, já jsem byl členem sociální demokracie, jsme to významně kritizovali. Všichni oprávněně.
protože to rozhodování, jak ta obec bude vypadat, musí mít velkou možnost ovlivnit především to zastupitelstvo a ten starosta. On nemá. My jsme to kritizovali, uteklo 16 let, změnilo se něco? Jim se totiž ty kompetence, ty prachy líbí. Jim se líbí rozhodovat o těch prachách. Nic neudělali. Proto jsem šel pryč od tamtud. Teď jsem chtěl říct do prdele, ale to se nesmí, že jo? Já jsem šel pryč, protože jsem pochopil, že Petříček je nejhorší ministr zahraničních věcí v historii Československa. Nejhorší. Nemá páteř. Ten člověk nemá vůbec žádný páteř. Ta smlouva přesně z roku 93, a ti podepsal, kdo ji podepsal, je platná. A víte, existuje smlouva mezi mezi Prahou 6 a firmou, která uskladnila toho Koněva. A všichni, kdo tady sedíte, když se na ní chcete jít podívat, vy podle té smlouvy, kterou oni podepsali, protože existuje smlouva podepsaná mezi Ruskem a Českou republikou, tak oni mají ve smlouvě, že vám musí umožnit přístup k tomu Koněvovi. A já vás přímo navádím. Já totiž jsem si tu smlouvu vytáhl z registru smluv a ta firma může za to za každou hodinu účtovat 1000 korun za každého z nás, když se tam přijdeme podívat, od 8 hodin do 16 nebo do 18. Jenom jde o to, kdybychom se tam nahlásili, že tam chceme se podívat, tak autobusy nás mají povinnost a ta radnice Prahy 6, ten pan Kolář, se nedoplatí. A tohle prostě potvrdili, že ta platnost té smlouvy mezi Českou republikou a Ruskem existuje a oni ji porušili. Ale protože máme největší trubku, jakou jsme kdy mohli mít za ministra zahraničních věcí, tak se nic neděje. A ta vláda je bezpáteřní v tomhleto. To je prostě ten problém. Problém je v tom, že vlastně žijeme v době, kdy lež se povýšila na pravdu a pravda se prohlásila za drzost, za lež. A to je ten problém. Začínají používat termín, jako je předsudečná nenávist. To není žádný zákon, to je instrukce pro státní zastupitelství a pro policii, aby vás odstíhali za to, že jste něco řekli. Mého asistenta odstíhali, odsoudili za článek, 17 stránkový článek, napsal ho myslím před 3 rokama, o možnosti, jak s tím způsobem má postupovat stát, aby chránil své občany, protože ten stát tady je především pro nás, ten tady nevzniknul proto, aby si rozdělovali dotace, a má chránit toho občana. A hranice jsou něco, co by nás mělo taky chránit. A brání se elektronicky, nebo jsou průchodní, nebo jsou to, nebo jsou takový. A on tam napsal, nebo jsou tam kulometní hnízda. A oni za tohle mu dali podněcování a samosoudce ho odsoudil k 30 000 pokuty, což znamená, že mu vlastně do trestního rejstříku napíšou záznam. To je vlastně věc pro banky, pro zbrojní průkaz, pro zaměstnavatele. Takže on se teď odvolává, ale na koho to je útok? Na mýho asistenta. Ten útok je vedený rafinovaně na mě v téhle chvíli. My jsme se o tom teďko bavili. Podáme samozřejmě odpor proti tomu usnesení toho soudu. My přicházíme teďko o určité části významné svobody. Toho, co jsme jakoby před těma 30 rokama chtěli nabít. Nejsme jako oni, plný náměstí lidí křičelo. A teďko zavádějí termíny, jako je předsudečná nenávist. To je prostě naprosto jasně totalitní termín, který říká státnímu zástupci a policistovi odstíhej. Podívejte se, když paní Albrightová pořádala recenzi své knihy, v Luxoru v Praze to pořádala a my jsme tam s Václavem Dvořákem šli se studentama z FAMU a já nevím, odkud všude byli ti studenti. Šli jsme se podívat na tu babu, jak tam podepisuje, seděla tam jak robucha a podepisovala tu knihu. A my jsme jí ukázali fotografie mrtvých Srbů z Kosova, co oni vlastně tam udělali. A řekli jsme, k nám to podepiš. Říkala Vašek Dvořák, k nám to podepište. Ta babi z nás začala řvát, jako postřelený prase. A ona řvala, a teď ona je vlastně už soukromou osobou. A začala řvát a říká, odporní Srbové.
Víte, nikomu nemůžete říct, že je odporný Žid, odporný Rom, odporný. To je přeci ten daný člověk. Může být odporný ten Novák, nebo to si můžeme dovolit, ale nemůžeme celou... My jsme na ní dali trestní oznámení a po 6 nedělích nám došlo od policie, že nedošlo k naplnění skutkové podstaty hanobení toho. Takže to je precedent jako prase. Precedent jako prase, kdy vrcholný diplomat nedokáže udržet hubu na úzdě a projeví, co v té své duši má. A každý, kdo si fyziognomie, já vím, že to je pavěda, ale kdo to umí číst a se podívá na toho obličej toho člověka a vidí ten charakter, stačí mi se na to babiznit, má ten charakter, tenhle ten. A to je prostě pro mě. Proto přišel jsem vám říct jednu věc. Že ta vlastenecká scéna je šíleným způsobem rozdrobená a rozbitá. Bojuje mezi sebou. To se jim líbí. Oni vědí, že my nemůžeme vyhrát. Když už sebe udělal takový idioty, že budeme pomlouvat jeden druhýho a dělit se na další a další ministrany a skupiny a tak dále, tak divide et impera, rozděla panuj. Víte, my se musíme sjednotit. Každý volby mají svůj vlastní smysl. Nejenom ten vnitřní, že to je obecní, tyhle budou krajský, senátní, etc. Ale politicky. V každých volbách, když oni budou mít méně hlasů, budou mít méně peněz, menší význam a nám to přidává. Prostě my musíme vyburcovat lidi, mobilizovat lidi, aby šli k volbám. O těchto volbách se říká, že to zajímá 50% lidí, ale jenom 28% chce jít k volbám. A z těch 28% je to minimum těch, co sedíme tady. Přiznejme si to. Nevidí to jako podstatný. Já chápu, že ty kraje jsou jasně vzdálený, že ten zákon se fakt nepoved. Já jsem od roku 2000 se v tom angažoval, seděl jsem jako náměstek hejtmana. Zákon se nepoved. Nepoved se tenkrát. Těch 14 krajů přibyli úředníci, odtáhlo se to z těch okresů, to znamená ty malý vesy, je to naho... Mám se zase řekl zprostý slovo. Já se musím na to dávat pozor, víte. Já jak jsem jezdil na lodi, tak jsem s těma lidma mluvil takhle v té politice, oni moc lidi nejsou, tak jako přetvařujou. Oni taky říkají na hovno potom na chodbě, ale v tom sále to neříkají. No a já bych to měl taky naučit, tak se omlouvám teda za tyhle věci. Čili ten zákon je špatný. My ho musíme, ale je. Stejně jako se nám nelíbí senát, ale je. My tam musíme jít. My musíme vyburcovat lidi, že v každých volbách má smysl jít a porazit je. Ubrat jim kyslík. Nebo uberou oni nám kyslík. Bude víc předsudečných nenávistí, víc sdělení, víc cenzury, víc blokací, nejenom na Facebooku, a budou vám šlapat na péra všude. Tak, jako to bylo dřív. A nemáte nikde žádný zastání. Tak si myslím, že tohle je důležité, co se tady děje, že existují takové rádia, takové možnosti oslovit to, tu veřejnost, protože oni si s náma vytírají zadek. Doteďka to je tak, bohužel, musíme si to přiznat. My jsme se rozdrobili, teďko vznikají všelijaký hnutí, další politické strany, plakáty, a koho mají ty lidi volit. Musí vzniknout osobnost, na který se... A já jsem přesvědčen, že v této chvíli ta je, může se ještě zlepšit, ale existuje. A věřím, že vy půjdete k těm volbám, vrhněte to těm svým známým, aby šli, abychom udělali aspoň krůček k té svobodě, k té opravdové. Ona je, víte, dřív byla lidová demokracie. Za socialismu byla lidová demokracie. A v té lidové demokracii jste mohli dělat, co chtěli, že jo? On říká, ten Rus, já se můžu na tom Rudém náměstí klidněji vyčurat. Ten Němec na to kouká, říká, fakt? On pá, jo, ale nesmím si sundat kalhoty. A ono je to podobný teďko, takže ta lidová demokracie je nahrazena liberální demokracií a jenom chybí ta demokracie. Prosím vás, přijďte k těm volbám, ať máme tu demokracii. Děkuju. Skvělý řečník Jarda Foldyna. Jardo, díky. A teď bych tady poprosil, jestli tady je někde v sále Tomáš Landas, abychom tady měli taky jiný názor. Tomáši, vítej. Já děkuji. Na úvod vás všechny zdravím.
Já si myslím, že ten můj názor nebude moc jiný, než co jsme tady slyšeli, co se tady prezentovalo, o čem tu byla řeč. Já si myslím, že za prvé je důležité, že takováto setkání se konají, ať už pod hlavičkou Svobodného rádia, anebo třeba v minulém měsíci v srpnu v Příčovech. Protože my se navzájem potkáváme, seznamujeme se a přestáváme se bát. Vždycky, když vidím tu mediální hysterii, která se kolem takových akcí děje, naposledy tedy v tom minulém měsíci, kdy se opět rozpoutalo kolem mé fotografie s panem Xaverem úplně mediální šílenství, že se se mnou vyfotil, jak je to možné vůbec se fotit s takovou zrůdou, to prostě naprosto nepochopitelné. A zase se ukazuje, kdo jak se chová, jak je schopen odolávat tomu tlaku médií. Protože přece pokud si necháme vnutit názor, že se můžeme fotit jenom s tím či oným, pokud si necháme diktovat, s kým se můžeme stýkat, mluvit, setkávat, no tak to je přece špatně. My se setkáváme o to, abychom, jak říkám, se přestali sami sebe bát, aby vy jste poznali třeba, pokud to zatím ještě nevíte, že já aspoň si o sobě myslím, že jsem normální chlap už v letech, který už má něco za sebou, možná ještě něco před sebou, ale určitě ty naše názory, které jsem říkal už před 12 lety, přece není možné považovat za extremistické. Co je extremistického na tom chtít dodržování zákonů pro všechny bez rozdílu barvy pleti? Co je extremistické? Chtít, aby si lidé uvědomili, že mají nejenom svá práva, ale i povinnosti. Že musí skončit doba, kdy máme privilegované menšiny, kteří žijí na úkor nás, my to platíme, oni dostávají štědré sociální dávky a ještě se nám smějí. No tak přece, to přece není nic extremistického. A to přece není nic špatného, takovéto názory prosazovat. A proto jsem rád, že ty názory zaznívají čím dál častěji třeba i od poslanců parlamentních stran, že ty názory se začínají prostě šířit, protože skutečně dneska, když si to uvědomíme, nám jde o budoucnost. Nejenom, že tedy vládní garnitura v té covidové hysterii připravuje další a další takovéto omezení osobních svobod, protože dneska vám nařídí, že musíte nosit roušku, zítra vám řeknou, že si máte obalit hlavu do alobalu, protože hrozí jakési záření, zítra vám zakážou vycházet ven a za další vám řeknou, že se nesmíte vůbec scházet s dalšími kamarády a přáteli. A o to jim jde, aby omezili svobodu slova, aby omezili svobodu jednotlivce a o to se dneska hraje. Takže to, že se tady potkáváme, že se setkáváme, no tak to je jedině dobře, protože tím pádem je vidět, že ta síla v tom národě ještě je. Někdy je neviditelná, někdy je slabá, někdy je možná moc nevýrazná, ale je. A já si myslím, že tady přímo na tom místě si dokážeme říct, že jsme to ještě nevzdali a že to nevzdáme, že jde přece o naši zemi. Bohužel máme tam vládní garnituru, kterou jsme si zvolili, nebo či spíše nezvolili, protože jak už bylo správně řečeno, důležité je jít k volbám a volit národní alternativu. Protože pokud si někdo myslí, že když zůstane doma, že to těm gaunerům takzvaně nandal, no tak to se velice mýlí. Oni jsou rádi, když lidé nepůjdou ti nespokojení k volbám. Proto se i vytváří ta hysterie strachu, aby lidé raději nikam nechodili v té pandemii koronaviru, aby zůstali raději doma a samozřejmě na ty starší spoluobčany to jistě působí. Takže nedejme se zastrašit, protože skutečně každé volby jsou důležité. Letošní krajské, ale hlavně v příštím roce parlament. V parlamentních volbách půjde skutečně o velmi mnoho. Bylo správně řečeno, že tady máme spoustu politických stran a hnutí a straníček a skupin takzvaně národních. Já už jsem několikrát deklaroval, že naše strana, Dělnická strana,
chce v příštím roce udělat maximum pro sjednocení národních hlasů a klidně rádi podpoříme SPD, protože si myslím, že v dané chvíli je to prostě nejrozumnější. Můžeme se lišit v detailech, můžeme mít rozdílné názory na cokoliv, co trápí naši společnost nebo na vidění vnitropolitických a zahraničních událostí. Nicméně to, oč se dnes hraje a bude se hrát příštím roce, to je o směřování České republiky pro další léta. Pokud zvítězí ta vládní banda, sebranka, jak já říkám, bez rozdílu barvy trikva, protože to je stejná sebranka, ať volíte ANO, ODS-ku, TOP 09, Lidovce. Prostě to je skorupovaná banda, která tady za 30 let zdevastovala a rozkradla zemi a dneska samozřejmě se chtějí nadále udržet u koryta. Pokud si někdo myslí, že pan Babiš je národovec, že pan Babiš je ten správný vlastenec, který nás ochrání, tak stačí říci dvě jména, které pan Babiš vytáhl jako z klobouku. Pan Telička, paní Jourová. A víc není potřeba dodávat. Takže jediná šance na změnu je samozřejmě úspěch národní opozice. Protože pokud chceme, aby Česká republika získala zpět svoji suverenitu, svoji samostatnost, aby jsme se vymanili z toho bruselského diktátu, no tak jednoznačně musí přijít radikální politická změna, jednoznačně musí být vyhlášeno referendum o vystoupení České republiky z Evropské unie a musí následovat Czechzy. To je jediná šance na záchranu. Takže za sebe vám mohu říci, že uděláme pro ten náš úspěch maximum, ať jsme dělnická strana, SPD nebo či jiná politická strana, protože skutečně dneska musíme pominout ty stranické drezy, dneska jde o to, abychom zachovali naši zemi. Děkuji za pozornost. Děkuji. Ano, po ovoci je poznáš, tak praví Bible. A to je to, co nás čeká v budoucnu. Proto nenechme to ovoce sknít už předem. Já bych teď poprosila pana Kotena, kdyby byl tak laskav, a dostavil se k mikrofonu, protože teď nastal jeho čas. Dobrý den, dámy a pánové, jsem strašně rád, že jsem tady s vámi. Dneska jsme měli takový zajímavý zážitek, protože jsme dělali petiční stánek u jednoho nadnárodního řetězce jménem Kaufland a na první dobrou proti nám vyběhla ochranka, začala nám sprostě nadávat a bylo to celkem zajímavé, protože chtěl na nás zavolat policii, tak jsem mu doporučil, ať zavolá policii, ale on si to ještě rozmyslel. Přinesl si teda sebou toho ředitele, toho konkrétního řetězce ve Žďáru nad Sázavou a byl to takový 25-letý mladík, blondiatý, s tím, že nám velice sprostě nadával a říkal, ať vypadneme, že tam nemáme co dělat. Tak jsem ho ujistil, že tady existuje něco takového jako petiční právo a že by si s tím neměl zachrávat a ať teda zavolá ty policisty. Na češ ochránka říkala, mám jim dát přes držku hned nebo až za chvíli. No, nakonec teda jsem mu říkal, že stejně o půl potřebujeme jít sem, takže jestli to vydrží teda 4 hodiny, takže podejdeme sami. No, říkala, ať radši vypadneme hned, tak říkám, tak dobře, tak volejte prosím vás ty policisty, my si s nima velice rádi vyjasníme stanoviska, aby příště jste už je nemusel volat. Dovol, já se omlouvám, že Radkovi skáču do řeči, ale prosím vás, naproti stojí bílý Golf, pražský číslo AR7. Jestli je to někoho z vás, tak mě požádal majitel toho domu, aby odjelo to auto, protože nemůže přijet, jako bije z baráku. Pražský bílý Golf, není tady to někoho z vás? Takže já se ještě zeptat ven, promiň. Ne, nevadí.
No tak každopádně policie přijela až po našem odjezdu, protože zase tak akční není, tak bohužel příště si teda na ně budeme muset počkat. Tak to jenom k těm svobodám, co nám tady určují ty nadnárodní řetězce. Jednak co tady máme jíst, aby jsme tady jedli teda spíš ten odpad z té Evropské unie, než naše lokální potraviny. Myslím si, že jsme jim tedy šlápli do úsměvu dvakrát, i tím, co jsme tam rozdávali za letáky. Já bych se tady vrátil k tomu, co říkal Jarda Foldyna. Je opravdu s těmi 3-4 lety zpátky, je opravdu něco velmi špatně, protože ta svoboda slova se posouvá někam, kde bychom to nikdo z nás asi nechtěli mít. Já jsem šel do politiky z jednoho prostého důvodu. Už jsem se na to skutečně nemohl dívat, to, co se děje, a ty průvody nelegálních migrantů, které se přes Maďarsko valily do Evropy a všemi možnými kouty prostě procházely, tak po nich skutečně ty pole Maďarská byla tak zaneřáděna, že tam přišli Maďaři v podstatě o značnou část úrody. Tak říkám, tohle to takhle nemůže být. Já jsem byl jako pohraničník na rotě pohraniční stráže v Mikulově a tehdy si myslím, že ta hranice byla hlídaná velice dobře a nikdo tam nikoho nestřílel. Měli jsme tam několik zadržených, ale to byli obvykle lidé, kteří utíkali z toho důvodu, že měli nějakou kriminální minulost a chtěli se tedy vyhnout trestu. Takže nemyslím si úplně, že v tomto formátu by to mělo být nyní. Nicméně to, co sem míří ze západní Evropy, tak není nic moc dobrého. Vidíme to i teď, jak dostávají různí politici, jako třeba pan Herman, nejvyšší státní německá vyznamenání. Už to, co si vypovídá o tom, komu tedy slouží tady ta garnitura napojená na KDU ČSL a bohužel všechno směřuje k tomu, aby nějakým způsobem se překročily Benešovy dekrety a bylo vraceno pohraničí opět Německu. Německo by si tam potom mohlo klidně umístit ty nelegální migranty, kteří doputovali. Já sebou mám tamhle Bohouše Kasala, který učí v Braunschweigu na univerzitě a ten mi celou cestu vlastně, on utekl od nás v roce 86 do Ameriky, kde uspěl, učil tam na různých univerzitách a teď teda učí v Německu v Braunschweigu a dá se říct, že on vidí na vlastní oči to, co se v Německu děje. To je naprostá hrůza. Tam už ženy nemohou vycházet po 18. hodině ven a už vůbec ne v nějakém oblečení, jako třeba v létě v minisukni a v tričku. To neprostě není možné. Občané, slušní občané Německa, kteří tam platí daně, tak musí svoje děti vozit do školy autem, protože když je tam neodvezou, tak jsou buď zmlácený, okradený a v horším případě děvčata by mohly být znásilněny. To my tady přece nechceme. Všichni z nás máme děti. Někdo má už i vnoučata. No tak pro Boha, jakou budoucnost my bychom jim tady tím připravili, kdybychom tohleto dopustili? To přece není možné. My si musíme bránit svoji národní identitu. V těch 90. letech ta identita, my jsme byli Československo a samozřejmě menším celkům se daleko lépe vládne a daleko lépe se ovládají. Takže to bylo to, co říkal Jarda Foldyna, tu další věc, rozděl a panuj. Takže rozdělili Československo na Českou republiku a Slovenskou republiku, to se jim celkem povedlo. No a tím pádem máme daleko méně hlasů, ať už v Evropské unii, anebo v dalších složkách. Je to opravdu špatně, takže skutečně před volbami se musíme sjednotit a aby byl co nejlepší výsledek vlasteneckých stran, protože to, k čemu míříme, i prostřednictvím poslanců, ano, ať už je to Charanzovová, Jourová, Telička a další, i pan Zdechovský, o tom vám určitě poví tady náš europoslanec, pan doktor Ivan David, a tam probíhají skutečně hrozný věci, které se tam dějou a to, co se na nás chystá z Evropské unie, není opravdu vůbec dobrý. Co se týká té předsudečné nenávisti, abychom mohli být stíháni za názor, to je naprosto neuvěřitelná věc, která se tady děje. A ministerstvo vnitra má patent na to,
že může protizákonně vstupovat do živých trestních spisů a vynášet z nich informace a publikovat je v deníku N. To je naprosto neuvěřitelné. A víte, kdo je provozní ředitelkou deníku N? Kontrolní otázka. Eva Romancovová, která v době působení Milana Chovance, sociálně demokratického ministra vnitra, zakládala Centrum pro hybridní hrozby. To je nám ale náhoda. Vždycky je potřeba pojmenovat věc, kterou se dozvíte. Takže deník N z mého pohledu je něco takového jako boj proti hybridním hrozbám. Ano, na ruby, protože on samozřejmě tam dává jenom ty protivlastenecké články a podobně. A nyní v předvolebním čase slouží také k dehonestaci kandidátů SPD anebo nějaké opozice, která by se tam mohla dostat. Já vám děkuji, že jsem tady mohl vystoupit, nebudu zbytečně dlouhý. Přeju vám strašně moc štěstí, šťastnou ruku při volbách.